Co bončí, pane Brně? Tohle to je bomba. Já nevím, to ty se ho hýbeš, ne? Ne já. Hezky, Láďo. Láďo, odraž se ode dna. Vyskoč, ty vole. Ten poklad to byl telemark. Já můžu... Naposled jsem takový... Ani to chce procítně. Mirouši. Ty nestačíš. Mirouši. Vlnce trochu. Kurva, vlnce ne. Jsi úplně měkký. Ty jsi měkký, ty vole. Mirku, naposled jsem takový pohyb viděl pod mikroskopem a byla to měňavka, vole. Ne, tam měla bíčík, vole. Jako, a teď ti ukážu, jak to je nápad. Ladík má bíčík skrytý, vole. Ty vole, dívej se, to je další to. To byly gilary, vole, tohle. Trojí, ty kurva, pitu Tripberger. Šponu, Láďo, šponu. Šponu. Hoď tam fošnou, ty vole. Láďo aspoň jednou. Odraz. To je, jak se jmenovali Protopopová Míněnko, nebo jak se jmenovali ti dva? Jura zkouší trojky odmáchnutý Tripberger. Prisahám Bohu. Oči, a takhle ty povíte hlupom ve Francii vždycky, ne? Šponu, ty pit. No. Jo, to dneska taky bylo. Už to bylo v Francii, tak? Jo, bylo. V Morově. Já už si představuji všechny divadlo. Ne, to říkal Janoš, ne? Janoš to říkal, no. A on kecá. Co? Ale víš, co vlastně zase... Srdce si